Tanec ve stínu světla. Toto téma protklo všechna vystoupení žáků Bílinské základní umělecké školy při závěrečném představení v důstojné atmosféře Městského divadla. Dnešní večer byl věnován závěrečnému koncertu tanečního oddělení a byl obohacen o hudební oddělení. Žáci tanečního oboru ukazují své taneční kreace v divadle, protože to je slavnostnější a chtějí předvést svým rodičům to, co se za ten rok naučili. A bylo toho opravdu hodně. Nejmenší děti v krásných barevných kostýmech například tanečně stvárnili pohádkový příběh z říše hmyzu. Musela jsem se naučit, jak běhat kolem těch včelek a kde mám sedět, kde je moje místo. Já jsem hrála včelku, ale nebylo to vůbec pro mě těžký. Já jsem hrála Belušku a moc jsem si to užila. Starší žákyně uzvládly balet nebo solový tanec. V základní umělecké škole jsem asi 7 nebo 8 let, nějak tak. Přípravy ty jsem trénovala s paní učitelkou, něco jsme trénovali i podle nějakých videí a podobně. A z toho sešel tanec, no. Dnesní večer byl krásný, hodně jsem si to užila. Některá vystoupení doprovodili písní malí zpěváci hudebního oboru. Diváci si poslechli i hru na kytaru a závěr už patřil Bílinskému dětskému sboru. Všichni sklidili od obecenstva velký potlesk.